Já vás vítám u dnešní analýzy. Pojďme se podívat na rychlý update toho, co se nám tady odehrálo, co se nám tady bude dít a jak trh aktuálně vypadá, protože tento pokles začal primárně z nějakého negativního fundamentu, na který se podíváme. No a teďka je vlastně důležité, jak ten trh na to reaguje, jakou má strukturu. Záleží i na tom, co dělá S&P, která je poměrně v pořádku. A my se tady podíváme na to, co nyní můžeme očekávat, co tady stane, co tady stalo a co je na vše připravení. Tak, já bych začal úplně od základů a začal bych tím, co vlastně se tady stalo za to, že začal ten pokles. Já jsem vám to sdílel na Telegramu do naší největší české trading skupiny, že pokles začal z panických důvodů na válečném středním východě. Já už je tady pár těchto podobných fundamentů jsme již tady měli, trhy na to prostě reagují negativně, tak to je, tak to bude ještě asi velmi dlouho. No a to vše se dělo při tím, kdy se tisknou peníze a zatímco trh prodával, tak BlackRock předevčírem zaznamenal pozitivní inflow 41 milionů dolarů. Takže ano, my tu máme nějaký pokles. Na S&P se mi třeba líbí to, že ten pokles tady samozřejmě taky začal, odehrál se, ale máme tady zastávku, nemáme tu něco takového podobného, takovou dildovou svící, která by vlastně byla jiné, tak ve se podstatě, když tak můžeme říct, SFP s dalším bearish formováním se, což znamená prostě selhávání podpory a indikuje to další pokles, tak to se mi líbí S&P, že se zatím drží. Pro S&P 500 je důležité se udržet prostě tady nad tímto supportem, který tady máme, kde máme 4-hodinovou MU200, kde máme vlastně bývalý all time high a to je důležité podržet, aby se tady neodehrál nějaký tragický breakdown na nějakých 5500, potažmo 5400, což by potom chtěl následovat i Bitcoin. Bitcoin je totiž takové dítě, co je přisáknutý na cece k svojí matce S&P, hlavně v těch negativních pojmech, jo, aby se si to dokázali nějak jako představit. Byla na představu asi špatná poznámka, nicméně. Bitcoin se tady dostává do své oblasti, my jsme si ukazovali na Telegramu, asi jsme si to, říkali jsme si to v minulém videu, že když nepodržíme tento support, nebo jinak, když nepodržíme tento uptrend, budeme mít pokles tady. To se stalo. No a když nepodržíme ani tuto oblast a bude to tam negativní, tak pofičíme ještě dolů do té úplně kritické oblasti. A pojďme se podívat na to, proč je kritická. Je kritická z několika důvodů. Jedna je ta, že kdybychom to opravdu nepodrželi a potvrdili v rezistenci, bylo by tu i to krásné očuknutí, potvrzení v rezistenci, fixace po to bearish struktura, tak prostě pofičíme tady dolů na těch 57 700. A jak někteří už zkušení formátoři mohou vidět, tak by se nám tady vytvořil potenciální bearish head and shoulders pattern, který by měl naplnění, kdybychom se dostali po ten support a potvrdili ho v rezistenci, protože by se tady odehrál další breakdown. Pro ten bullish scénář trhu se nyní mění nějaký ten cíl. On se nám mění vždycky, když se dostaneme do nějaké nižší oblasti, prorazíme nějaké podpory, tak se vždycky ten bullish cíl mění. Aktuálně je hlavním bullish cílem dostat se samozřejmě na tu 4-hodinovou MU200, obnovit si podporu, abychom mohli nastartovat další bullish kolo. Protože toto nás tu opravdu dělí od jenom nějakého malinkého, než malinkého, od nějakého poklesu dál. A je to kritické kvůli tomu, že bychom byli pod EMAma, což prostě nikdy neznačí nic dobrého, vždycky to doprovází nějaký breakdown, když se nepodrží ta denní EMA, tak to pokračuje. Proto je důležité to podržet, jo, a dostat se zpátky na to, ať prostě můžeme si to potvrdit support a mířit nahoru, zahájit nové kolo, ideálně potvrdit 64500 support, ať můžeme jít atakovat aktuální high hodnoty, ale je to kritická oblast kvůli tomu, že vlastně ono se stane někdy, že my se pod tu EMU dostaneme nějak jako jenom letmo, moc se to nestává, jo. Prostě vidíte, že vždycky to doprovází pokles, ale může se stát i něco takového v malém měřičku, že se tam dostaneme, potom si tu podporu obnovíme a můžeme fičet zpátky nahoru. To byl ještě bullish head and shoulders pattern, krásnej. Jo, takže tam je potom důležité ten trend obnovit. Teď se nám o to hraje u 4-hodinové MU200, kdybychom se dostali po tu denní, tak prostě bychom museli podržet tento sport, protože dokud jsme jenom po těma EMAma, tak je to půl bídy. Jo, protože máme tu support, ten trh se tu odrazí, bude něco zkoušet, pokud tu nebude extrémně bearish struktura, abychom měli samozřejmě dolů, bude se pokoušet a máme pořád nějaký potenciál na to, že bychom se na to mohli vrátit, potvrdit se v support a zkoušet tu 4-hodinovou MU200. Jak je ovšem poražen i ten další support, máme v něm rezistenci, tak ta EMA už je daleko a už se tady vytváří další bearish round a už jsme na té bearish straně trhu, už se jede dolů. Tady těchto poklesů se dá úplně perfektně využívat pro altcoiny, vysvětlíme si za chvilinku, ale toto je prostě ten můj aktuální pohled, co já tady hlídám, protože
je důležité se na to navrátit a vrátit se zpátky v sport, ať prostě fičíme nahoru. No, nebo když na to koukám bez nějakého buriš pohledu. No, jak už jste si odvodili, tak právě prorast toho sportu by znamenal i naplnění toho potenciálního perish head and shoulders patternu, kdyby to byl nějaký odraz, vytvořili bychom další rameno, tak prostě to průraz by znamenal dolů. A to by byl velmi špatný scénář pro nějaký buriš pohled. Jo? Takže proto jsme teďka v kritické oblasti. Tak, za chvilinku se dostaneme i k té strategii, co jsem říkal ohledně těch altcoinů. Ale pojďme se podívat na altcoinový trh, protože ten tady vybočil taky, má 4-dňovou a denní EMU nad sebou a dostaneme se tady opět do kritického scénáře. Jo, jako ono samozřejmě, toto jde využívat na shorty, jde to využívat na nákupy na nižších úrovních, ty altcoiny tam mají krásné odrazy v silných support úrovních, když je i total třeba Bitcoin support úrovních, je to perfektní. Ve VIP skupině byl signál ke vstupu do pozice na těch nižších úrovních, dneska to byl to jedna bullish coin. Ve veřejné skupině jsem vás informoval analýzou, že po breakoutu a potvrzení tohoto support, tady budeme očekávat bullish breakout, což je taky perfektní. Jak říkám, dneska to úplně ignorovalo ten downtrend. A máme tam tunu profitu teďka na Telegramu. Z bullish pohybu máme tam chycený i coin, který si odepsal asi 50% své ceny. Máme to chycené shortem, profit přes 1000%, úplně krásné desetinásobek vkladu. No a těchto profitů tam je plno. Takže na Telegramu budete vidět, co obchodovat, kde očekávám breakout, kde očekávám breakdown, kde to chytat krásně na ty pozice, kde očekávám naopak třeba odraz nějaké pozice, kde si dávám nakupní pozici a mnoho dalšího. Můžete obchodovat podle mě, mít 11 zvukových videí a mnoho dalšího. Kdo samozřejmě neví, tak mám největší českou trading skupinu, která na Telegramu je naprosto zdarma, je tam aktivita každý den, dávám tam každodenní analýzy na Bitcoin, altcoiny, které chci obchodovat, případný fundament, anebo můžete rovnou do VIP členství, které je na webu trade.skipper.cz, kde můžete obchodovat podle mě, učit se ode mě, mít hromadu bonusového obsahu, dostanete 11 výukových videí, zprávu rizik, money management, naše strategie a mnoho dalšího. Stejně tak máme i výukové kurzy, které se dělaly několik měsíců, byly testovány na začátečnících, je na ně aktuálně 100% pozitivní zpětná vazba, kurzy jsou udělané tak, aby i začátečníka posunuli na profesionální úroveň. Proto se tomu věnovala taková velká péče, taková velká příprava a proto je na to teďka taková pozitivní zpětná vazba. Je to na 4 nejdůležitější témata v tradingu. Jedno z toho je i technická analýza od úplných základů až po mistrovské kousky, které používám ke své analýze. A je to tam samozřejmě od úplných základů až po profesionalitu, aby zkrátka nepotřeboval vůbec moji pomoc mé analýzy. Tak, no a pro ten Total 3 je tady trošičku problém. Jo. Říkali jsme si, že tady ten Total 3 byl fakt silnější než Bitcoin, byl úplně krásně silnější než Bitcoin, držel se tady v těch vyšších úrovních, držel se jakž takž i tady, ale říkali jsme si, že prostě toto ta kritická oblast první, kterou když nepodržíme, fičíme dolů, se tady zamířili v tomto supportu. Já jsem psal dneska do příspěvku, že v tomto supportu, bacha na to, jo, pamatujte si do budoucna, my když máme, tu byla dříve rezistence a my se jenom prorazili a nebylo to žádné kvalitní testování, že bychom se to očukli s bullish strukturou, se vyšplhali nahoru a měli tam potvrzený tu rezistenci v support. To tu nebylo. A já jsem právě do dnešního příspěvku uváděl, když jsme byli tady u toho support levelu, že tam je jako ta podpora diskutabilní, jo, protože ono na ní nelze úplně spolehat, když tam to potvrzení není. A teďka vidíme, jak to prostě vypadá v praxi, což je úplně perfektní ukázka teďka sebrat, že to máme takto v přímém přenosu, protože to je fakt důležité mít potvrzené support důkladně, protože jak se tam vrátíme, tak to prostě nejde na to úplně tak spolehat, jako když tady máme tu resenci, potvrzenou resenci, vidíme, jdeme tady, odmítnutí, prostě nějaká, jo, chápeme, to je prostě klíčové. Tak, dostáváme se po ten support. No a dostáváme se tady do dalšího supportu a do nové trendline. Já vám zkreslím to uzávěry. Ten trh na to velmi lehce reaguje. Říká se, že potřebujeme 3 dny pro nějaké udání trendu a jelikož tady máme support, tak tady asi bude nejspíše. Ten trh na to velmi rád reaguje. Jo? I když to je třetí dotek, často to tam reaguje, ale to jako je takové předběžné. Pokud se nebavíme o nějaké pozici, vstupu do pozice, tak tam samozřejmě to chceme důkladně. Jo? To je prostě něco jiného. Ale očekává se tady nějaký odraz, když bychom se tady dostali a opět jako Bitcoinu. Jo? Prostě taky máme levé rameno, nějakou hlavu. A tady, kdyby jsme se odrazili, uděláme další rameno. Prostě úplně podobné jako u Bitcoinu, bylo by důležité to podržet, protože kdyby se to potvrdilo v resenci, boom, jedeme prostě tady dolů na nějakých 550, kdybychom nepodrželi ani toto, kde máme, jak už z minulosti vidíte, podporu v této oblasti potvrzenou, tak bychom zafičeli pravděpodobně tady někde dolů na tyto nižší úrovně a už bychom byli zase velmi v korekci. Je úplně ten stejný princip jako Bitcoinu, co jsem vysvětloval s Emama. Je důležité, bullish cíl se nám mění, bullish cíl není dostat se na tento support, obnovit si v něm silnou podporu, abychom prostě měli pod sebou support, který nám dodá tu sílu k tomu, že když nás EMI odrazí dolů, my potřebujeme tady mít tu silnou podporu a ten zájem, kterou tam musí být, jo? Protože když tam není, tak
prostě tam ten nátlak je velký. Jo. Takže nějakým tím hlavním budíš cílem, dejme tomu z krátkodobého, ve své podstatě dlouhodobého hlediska, je dostat se zpátky na ty EMI, potvrdit se v support s touto oblastí a fičet tady náhodou přes ten gap, který tu máme. Jo. To je prostě alfa omega aktuálního trhu. Tak, chce tady nějaký strašák, tak je gap na 54 500, jo, který nás tady straší. A víme, že gapy se zaplňují, velmi rády, vždycky se zaplní, z 99,9% se gap zaplní a tady máme otevřený ještě na nějakých 54 500, jo, takže jako proto říkám, že bychom se měli opravdu držet obezřetnosti, kde jak půjdeme po schodech a jak to teďka udávám, protože ten gap tam prostě svítí a kdybychom nepodrželi toto, tak pravděpodobně tam prostě zafičíme, no, jako když bychom nepodrželi toto a fičeli tady, tak bych se velmi divil, kdyby to ten trh prostě nepropálil nějak tady a třeba potom nějaké to pokračování, jo, to už je potom na analýzu z aktuálnějšího pohledu. A, takže proto je to všechno velmi důležité. Tak, ukazoval jsem na Telegramu Open Interest, když ten Open Interest klesá s trhem a objemy nejsou nějak extrémně velké, tak to označuje slabý downtrend, než tam je nějaký zájem trhu, ale pozor, objemy už bearish se tu vyskakují, takže to je celkem blbé, to je celkem špatné. Dosahují plus minus těch výšek, jako jsme měli tady, jsou něco vyšší, to je perfektní, ale potřebujeme ty objemy opět vidět, jak se udělá nějaký odraz, cokoliv, tak tam ty objemy musí být, protože když i klesneme, dejme tomu, tady se odrazíme, nebudou to objemy, ten trh nemá sílu, když se odrazíme tady, ten trh nemá objemy, nemá tam nic a má tam větší bearish objemy, ještě s bearish strukturou, tak je to prostě indikace k tomu, že tam pravděpodobně bude nějaký breakdown. A pozor na to, když my klesáme a rostou objemy, je to špatné, jo? To vidíme i tady, že to pokračovalo, když jsme potom neudrželi tu podporu. A když ještě do toho by open interest rostl, zatímco trh klesá a byly tam ty bearish objemy, tak je to extrémně silný downtrend a selhávání té bullish podpory na plné čáře. Jo? Na to prostě pozor. Tady už se to trošičku na hodinkovém grafu, tak to drží nějakou štábní kulturu, ale jako pozor na to. Jo, tu i na hodinkovém grafu velmi převládají ty bearish objemy, ale jsou tam i bullish, což je prostě super, indikuje to nějaký zájem trhu, ale prostě už jsme tu na kraji, už uzavíráme bearish svíce, už je to špatné, už prostě pozor, jestli tu fakt budeme toto uzavírat u té denní EMI 200, je to prostě potom problém. Jo, tu vidím nějaký support, lehce potom na 59 300, to kdyby tu nastalo to potvrzení o to a fixace, tak prostě papadu. Tak, pokud chcete sledovat každý den novou várku tady těchto analýz, kde očekávám bullish breakout, na co čekám a tak dále, vlastně ohledně celé situace na trhu, tak můžete být součást veřejné trading skupiny, která je největší v Česku, je aktivní každý den v roce, neustále. No a pokud se chcete naučit všechno od úplných základů, dostat výukové materiály, obchodovat podle mě, naučit se mé strategie, taktiky, správné postupování, tak můžete být součástí členství VIP Trader, kde obchodujete podle mě a dostanete 11 výukových videí. A poslední, ta úplně nejvíce luxusní věc, připravovalo se několik měsíců 4 výukové kurzy, které měly být speciální a první Česku v tom, že začátečníka dostanou na profesionální úroveň. Proto, jakmile se vytvářeli, tak se to i hned testovalo na začátečnících, vylepšovalo se to a dávala se na to pořádná péče a pořádná píle a nebylo to dokončené, dokavať to nebylo všechno tip-top na 100%. A to právě primárně ze strany začátečníků, na kterých se to ty měsíce testovalo. Což mě přivádí k tomu, že zatím je na to pozitivní zpětná vazba a to mě naprosto těší, že to plní svůj účel a že to ty lidi posouvá tam, kam je to posouvá. A ze zpětné vazby je u lidí ten posun ještě větší, než jsem očekával. Což ty kurzy stojí pár tisíc korun, jenomže v těch pár tisíc korunách je to, že to ušetří člověku ztráty, čas, dá mu to neskutečné znalosti, které potom přetaví v profity a to je ta cena těch pár tisíc, že člověk přestane ztrácet a naučí se nové věci, nové postupy z úplného začátečníka na profesionální úroveň. Je tam to řečeno až moc. A je to vlastně něco, co dokáže přeskočit několik let plné chyb a ztrát. Takto byly ty kurzy dělané s touto myšlenkou a jsou na 4 nejdůležitější témata, včetně technické analýzy, aby člověk uměl rozumět těm grafům úplně, kompletně, perfektně na profi úrovni. Na našem webu ty kurzy můžete rozkliknout a přečíst si, co všechno poskytují. Děkuji za dokoukání videa až do konce, my se vidíme v mojí veřejné trénink skupině na Telegramu, kde se na vás budu těšit a jste každý den informování o tom, co nás čeká a co nás nemine.